také moc zdravím svoji podcastovou rodinku. Konečně nám bylo tak nějak dáno a přáno a konečně vám můžu nahrát tady tu epizodu, protože já nevím, co poslední dny, týdny se tak nějak dělo, ale pokaždý jsem měla naplánovaný tohle nahrávání, tak se tady prostě něco dělo, něco vrtalo, něco opravovalo. Já vím, že na Instagramu už jste se tomu i smáli a prostě já už jsem říkala, to není možný, to prostě... Takže... Konečně se k vám dostávám s touhle epizodou, která myslím, že by vám mohla hodně přinést i pro ty z vás, který jste pravděpodobně dietě teďka, pokud se připravujete na podzimní soutěže. Přišlo mi totiž spousta krásných reakcí na to video, kde jsem říkala, jak jsem já měla ten svůj pozávodní stav, jaká byla ta reakce toho těla, jak prostě jste rádi, že k tomu přistupu rozumně a nějak tak zdravě, s klidnou, čistou hlavou. Takže to mě hrozně moc potěšilo a v návaznosti na to mi právě přišlo i spousta zpráv, jaký bych měla tipy nebo doporučení, jak zvládat pozávodní stav, protože přiznejme si, tohle není sranda kolikrát, protože ani příprava není sranda a i stejně jako s přípravou se můžou stát velký průsery, tak i s tím pozávodním stavem se můžou stát velký průsery. A já tady nejsem žádný expert, nepřipravuju nikoho na závody, ale chtěla jsem vám tady vypíchnout takových pár věcí pro ty z vás, který si jste vědomí sami jste si vědomí toho, že ten problém s tím pozávodním obdobím nebo s tím pozávodním stavem máte a já vás chci poprosit, jestli se v tomhle nějak najdete, nebo jestli v tom najdete někoho blízkého, někoho, koho máte rádi, komu byste s tím chtěli pomoct, nebo dát mu nějak, předat mu nějaký tipy. Když to budete sdílet na sociálních sítích, budu samozřejmě ráda, ale když to pošlete přímo té osobě, který to opravdu pomůže, tak budu úplně milionkrát radši. Samozřejmě ocením, když pomůžete tomhle podcastu růst tím, že to nasdílíte, ale pomoc té jednotlivé osobě, tomu jednotlivci jako takovýmu je pro mě tady daleko důležitější a to je celý, proč já tady to dělám, proč tady to nahrávám. Za ty podcasty mě nikdo neplatí, dělám to čistě jenom prostě, protože mě to baví a protože vím, že to lidem pomáhá, protože je máte rádi. Naopak, furt mě to něco stojí, než aby mě to něco přinášelo, ale to je tak prostě se vším, s čím začínáte, takže já doufám, že se vám tady ten díl bude líbit a nebudem to okecávat. Jdeme rovnou na to. Tak na začátek si pojďme položit ruce na srdce a říct, že tohle období pozávodní může být kolikrát pro určitý jedince i těžší než ta příprava samotná, protože zmizí vám nějaký to konkrétní datum, zmizí vám ten konkrétní deadline, zmizí vám ten váš pomyslný cíl a já často vidím, nebo mám ten pocit, že holky se dostanou do takového stavu, že tak to, pro co jsem teďka dřela, tak je najednou fuč a je to pryč a já tady nic nemám, tak proč bych se prostě nějak snažila dál něco progresivně zvyšovat, něco nějak zlepšovat, když prostě ten cíl, to datum už mi zmizel a udělali si z toho střed vesmíru a i z toho problém, protože najednou ten střed vesmíru zmizel. První bod takový, co je podle mě důležitý si uvědomit, že jídlo je jenom jídlo. Jídlo tady bylo, jídlo tady bude a jídlo tady je. Už když jdete do té přípravy, tak byste tam měli jít s nějakým zdravým přístupem k tomu jídlu bez poruch příjmu potravy, protože to si můžete zadělat akorát na pěkný problémy a nic hezkýho z toho nebude, naopak to ještě daleko víc zhoršíte. Jeste tak, abyste se po tom jídle cítili dobře, aby vám to po těch závodech, doporučím, jídlo takový, který vám prostě nějak nerozežene ty chutě, nevystřelí vám cukr až do vesmíru. Tím neříkám, nedejte si něco, to už je pak celý jen na vás, to ještě zase tady do úvodu, pak když máte trenéra nebo někoho, kdo vám ten pozávodní stav nějak řídí, tak se říjte jeho radama, tady jsou jenom nějaké moje rady, zkušenosti, co jsem právě myslela, že by někomu mohlo pomoct, to jenom tak jsem tady chtěla ještě zmínit.
viděla jsem takových případů, kdy prostě jsme se šli třeba někam najíst, nebo holky se byly začaly něco ládovat a pak prostě zmizely na 20 minut na záchod, no tak jako co si asi budem, co se prostě stalo, severní nebo jižní část, jako z jedné strany to jít muselo. A je to právě i tím, že to tělo není na to jídlo zvyklý a špatně to snáší a ty holky prostě splácají všechno najednou, protože rychle, a je to taková rychlost, že ani si to nevychutnají, neužijou, takže tomuhle se pokuste vyvarovat. Zdravý přístup do toho, chcete se přece cítit dobře, kor, třeba pokud máte pak další závody, tak nechcete se cítit prostě špatně. Tím se zase dostávám k tomu svýmu videu, k tomu pozávodnímu, kde jsem už tady to zmiňovala. Jestli mě nesledujete na YouTube, tak určitě běžte, je to normálně Anna Faltová a i ten content, co vám dávám tam, tak myslím, že vám může něco předat, nebo alespoň se o to tak snažím. Číslo 2. Mějte plán. Pokud máte trenéra, tak on vám ho určitě nastaví po těch závodech. Je to důležitý mít nějaký plán, mít nějaký cíle, krátkodobý i dlouhodobý, abyste právě neměli ten pocit, že prostě zmizelo datum, zmizel cíl a já už tady nemám co dělat, moje práce je hotová, už jako nic dobrýho mě nečeká. Naopak, využijte toho, protože ty improvement season a ty sezóny mimo ty závody je něco úžasného, protože prostě za první, co si budem, když máte spoustu jídla, máte spoustu energie, můžete si všechno víc užívat, můžete se soustředit na jiné věci, nemusíte jenom chodit do fitka, běžte třeba plavat, běžte na jogu, nebo zkuste nějaký lekce, něco, co jste vždycky chtěli zkusit a třeba kvůli přípravám to z určitého důvodu nešlo, nebo jste neměli už energii, stává se to, je to normální, tak prostě běžte objevovat nové věci, dejte si nějaký krátkodobý cíle na týden, na měsíc, na pár měsíců, na 2-3. Dlouhodobý cíle třeba na půl roku, rok, dva, případně můžete plánovat nějaký další závody, kam byste se rádi dostali. Tam chci říct, prostě nespěchejte, když bude ten správný čas, tak do toho jděte, ale až bude ten správný čas, dovolte tomu tělu, aby si odpočinulo, dovolte tomu tělu nabrat zpátky tu sílu, kterou v té přípravě ztratilo. No a z těch krátkodobých cílů takových by to pro ty z vás, který víte, že máte tak trošku struggle v tom pozávodním stavu, by to mohlo být třeba takový, já to vždycky říkám, jako zacházet s tou off-season nebo s tou improvement season tak jako obráceně, když jdete do přípravy myšleno, poctivě počítat nebo poctivě si tak nějak furt udržovat v takový tý svojí důslednosti, ve který jste byli v té přípravě, pokud s tím máte problém, tak to úplně prostě nevypustit, nerozhodit ruce a tak nějak držet se toho, co máte stanovený, těch makr, co máte stanovený, hlídat je a postupně až pak povolovat v tom, co započítáváte a co nezapočítáváte. Opravdu, jak jsem říkala, bych nerozhazovala ruce stylem I don't care, prostě tohle sem, tohle tam, plus 1000 kalorií sem, plus 1000 kalorií tam. Zase, znova, pokud s tímhle máte problém, udělat to vlastně prostě obráceně než v přípravě, jako jdete do přípravy, tak třeba nejste hned na začátku tak striktní, pokud máte dlouhou přípravu, pokud si to můžete dovolit, zase individualita, ale chápete, co tím chci říct, nejste tolik striktní a až postupně, čím blíž jste závodu, tím víc striktnější jste, tak trošku s tím zacházet třeba obráceně zase v té improvement season, postupně si dovolovat o to víc, čím díl v tom jste v té improvement season, tak takový můj malej tip, třeba doufám, že tohle by mohlo někomu pomoct, takhle si to vlastně převzít, takhle si to představit. Stanovte si plán a držte se toho. Číslo 3 je navařit si jídlo dopředu. Já vám tady doporučím, pokud jste si sami vědomí toho, že máte s tím pozávodním stavem problém, alespoň týden, dva, nebo klidně i 3, po těch závodech se vyvarujte, pokud s tím máte problém. Pokud s tím máte problém. Mluvíte i s váma někdo, kdo pár dní po závodech jel na all inclusive na dovolenou. Protože si jsem vědomá toho, že já s tím ten problém nemám a že moc dobře jsem si vědomá toho, jak moje tělo na co reaguje a co mám svýmu tělu dát a jak s ním mám zacházet. Takže znova, pokud
s tímhle máte problém, tak se tady těch pár týdnů po závodech zkuste vyvarovat takovému tomu obrážení všech cukráren a restaurací. Zkuste to odsunout na ty třeba aspoň 2 týdny po závodech a ty 2 týdny nebo tu část po těch závodech, co jsem říkala, si zkuste prostě normálně udělat nějaký svůj ala, nevím, jídelníček a pořád si připravovat jídlo, jako byste byli v přípravě, ale s pravděpodobně větším příjmem. Uděláte tak tělu strašně dobře, dáte mu pořádný živiny, který ono potřebuje, dáte mu spoustu energie z kvalitního jídla, bude se vám líp fungovat, bude se vám líp trávit. Tady to beru v případě, že už to je poslední závod a že už prostě další žádný nemáte, v případě, že máte ještě další, tak tam už je to nějak podle dohody s vaším trenérem, s někým, kdo vás vede, třeba ten den závodu, jestli je OK si někam zajít podle toho, co vás čeká dál, nebo třeba nějaký, někdo dělá, že den potom si dá takový jakoby volnější, zase říkám nějak jako s rozumem, všechno je to podle dohody a podle individuality, ta jenom prostě jak to beru já v případě, že už ty další závody nemáte. 4. bod, já ho tady mám napsaný teda tak jako sprostě, tak já ho řeknu slušně, nedělat zásoby kravin sebou. Zcela se tady přiznám, že jsem to dřív taky dělala, nabala jsem si prostě tašku sladkostí a všeho, co mi kdo dal, všeho, co jsem kde viděla, jak jsem si koupila a nemohla jsem to ještě, tak jsem to dovezla jakože na ty závody. Ve finále jsem to celý samozřejmě pro boha díky bohu nesnědla, jenom jsem tak nějak prostě ochutnala a pak jako se vám to válí doma a jako co s tím. Takže moje doporučení, nedělejte si zásoby těhle blbostí sebou, vemte si prostě nějaký, třeba něco, na co se těšíte, vím, že holky si hodně dělají nějaký jako proteinový palačinky, proteinový koláče a různý takový jako věci, které jste třeba týden do těch závodů vyřadili, nebo něco, co prostě vám chutná, co vám udělá radost. Všeho moc škodí a platí to i tady. Využijte toho, že prostě třeba uděláte něco dobrýho, na co se můžete těšit. Pro mě to byla třeba nadýchaná jasmínová rejže s kokosovým olejem a s kuřecím, s omáčkou a s grilovacím kořením. Ježiš, vždycky, když se na to vzpomenu, tak se úplně přenesu do toho pocitu tam a jak já jsem se na tohle jídlo tak strašně těšila. Ale to říkám samozřejmě, že musíte žrát jenom rejži s masem. Mě prostě tady to opravdu zcela upřímně chutnalo. A tohle je takové moje doporučení, prostě ty igelitky, všechny, nedělejte to, je to blbost, vemte si 1-2 věci, ochutnejte, dejte někomu ochutnat, oni budou mít taky radost, jo, holky jsou úplně šílený po jídle potom a po nějakých nových, co můžou ochutnat, takže jo, zobněte si a dobrý, konec, jedeme dál. 5. bod, na co si tak dát pozor, ta závodní forma je závodní, protože je pouze na ten den, na ty závody, ne po celý rok. Určitě si myslím, že je reálná nějaká udržitelná forma. Naopak si myslím, že my jako holky a tato kategorie by neměla dělat žádný obří objemy, nějaký bulking, bikini bulking a podobně. Nemyslím si, že je to správný. Samozřejmě dostaňte se na zdravý procento tuku, dostaňte všechno zpátky do normálu, hormony je to důležitý a tak dále. Udělejte si třeba krevní testy, ověřte si, že je všechno tak, jak má být a prostě dejte se do pohody, ale není třeba dělat žádný extrémy nějakým objemování uholek a v téhle kategorie. Co tady tím chce básník říci, zachovat si nějakou tu rozumný pohled na to, že prostě opouštíte tu závodní formu, zase pokud už další závody nemáte, a opouštíte tu formu a prostě přivítejte formu novou, přivítejte to, že máte sílu do tréninku pořádnou, přivítejte, že máte tu energii, přivítejte to, že máte vyšší příjem, prostě užívejte si to období, není to žádný, jakože je to teďka za trest, že prostě závody jsou za odměnu a celý to okolo je prostě oprus. Naopak, užívejte si to a ne nadarmo se říká, že forma je stavěná v improvement season, neboli off season, jak tomu říkáte. Ono, je to totiž opravdu tak. To je podle mě dost důležitý bod, na který spousta lidí zapomíná, je nezapomínej na svůj NEAT, neboli non-exercise activity thermogenesis, což je vlastně to, co vydáte mimo
fitko, takže nějaký pohyb, váš normální celodenní pohyb. Jestli vám pomůže měřit si nějak kroky, udrží vás to nějak při tom, abyste to dodrželi, abyste prostě celý den neseděli jak pecky, abyste z toho kardia a z toho velkého videa, co jste dělali, neskončili jenom prostě 24/7 na gauči, tak jestli vám něco takového pomůže, udrží vás to v tom udržení, tak určitě můžete, buď třeba na hodinkách nebo na mobilu, jenom tak prostě i třeba pro představu, abyste věděli, kolik toho nachodíte, kolik byste tak nějak měli nachodit, jak byste se měli pohybovat. Zase se dostávám k tomu, využijte toho, že máte tu energii, využijte toho, že máte spoustu jídla, jděte s kamarádama někam ven, jděte se projít do města, jděte na shopping, čuming, záleží na financích, já preferuji čuming. A prostě běžte, užijte si ten čas venku, užijte si to krásné počasí, teďka je nádherně, nevím, jak to bude na podzim, snad nám aspoň vydrží nějaký hezký počasí, nebudu zabíhat do Anička, Rosnička. Takže tímhle jsem jenom chtěla říct, udržte si nějakou aktivitu, snažte se chodit pěšky, tím se dostávám k nějaký alias reverzní dietě. Zase vás odkážu ke mně na YouTube, na tady ty videa poslední, na to pozávodní video a na ten poslední podcast. Říkám tam tak nějak drtivou většinu toho, co bych řekla i tady, takže určitě si to běžte poslechnout. Reverzní dieta, samozřejmě nějak s rozumem, to samý s kaloriema. Aspoň na udržovací hodnoty, abyste se dostali okamžitě, abyste se dostali z toho deficitu a odtamtať klidně můžete navyšovat pomalejce, jak je vám příjemný, nějaký takový 5 gramů, 3 gramy sacharidu za týden, opravdu není reverzní dieta a prodlužujete deficit, takže to nedělejte, dál do toho zabíjat nebudu, to samé je ale s tím nýtem, s tím vydáním té energie, pakliže jste dělali úplně nějaký šílený množství kardia, jakože je to možný, když se lidi dostanou až třeba, nevím, na 2 hodiny kardia denně, což je podle mě úplně šílený, ale OK, musíte s tím počítat, musíte z toho nějak vycházet, tak není úplně rozumný najednou přestat všechno naprosto dělat, zase záleží od individuality a případně, jestli máte trenéra, tak poslouchejte jeho. Ale víte, co tím chci říct. Prostě tak nějak s rozumem všeho využijte ten pohyb venku. Osobně ho mám radši zvýším i u svých holek, to mám radši zvýším ten need, ty kroky, tu aktivitu za den, než aby prostě museli dělat nějaký šílený hodiny kardia. Další věc, co tam bude hrát roli, je určitě vaše práce, sedavý zaměstnání, ano, I got you, taky to mám, že prostě musíme, když nějaký to kardio, tak ho musíme přidávat, protože většinu času sedíme za obrazovkou. Takže toliko k tomu, nezapomínejte na svůj need. No a závěrem poslední bod, ať to nemáme zas moc dlouhý. Pokud si myslíš, že ten závodní cheat a nějaký to tvoje velký přežíračky se nějak ztratěj, tak nope. Ano, nabereš z toho nějakou vodu, natáhneš, ale můžeš z toho nabrat i tuk a pokud máš další závody, tak ti to akorát posune zpátky, což úplně asi zrovna podle mě nechcete. Přece pak dostávám se asi k tomu podcastu předešnému, o to pak budete muset mít větší drastiárnu do toho dalšího závodu, pokud to máte blízko a pokud jste prostě nějak ujeli, jak jste neměli, nechcete se do stavu dostat, fakt nechcete, takže zase znova tohle je prostě na zvážení. Dělejte, jak je pro vás nejlepší, dělejte, jak myslíte, ale chtěla jsem vás tady jen hodit trošku do reality, že ano, může to udělat pro vás i velký krok zpátky a ne. Není to jenom voda. Let's be real. Tak jo, to je k tomuhle podcastu všechno, jenom tak nějak rychlovka. Doufám, že se vám líbil. Pokud ano, budu hrozně moc ráda za nějaký zpětný hodnocení na iTunes. Pokud to posloucháte na YouTube, tak budu moc ráda za komentáře, za like. Budu ráda, když mi dáte vědět, jak se vám tady ty podcasty líbí, co byste rádi slyšeli. Teďka se hodně soustředím na YouTube videa, proto jsem vás odkazovala i tam, protože tam toho teďka bude hodně. Plánujeme to hodně i se spolupracema, takže tohle léto já si neskutečně užívám v celém tomhle víru všech plánů, všech věcí, co na vás chystáme a těším se, až vám to budu moct zase všechno zveřejnit. Prozatím se loučím, mějte krásný zbytek
týdne, krásný zbytek dne, rána, večera, jestli to posloucháte na kardiu nebo právě někam jdete. Šťastnou cestu na kardiu a ještě jednou děkuji, že jste poslouchali, mám vás moc ráda a mějte se krásně, zase příště. Ahoj!